hlavně jsem začala myslet na to, že založí rodinku, víš. A já jsem ještě student a hlavně jsem si zahrál takhle v těch jazzových podnikách, v Redutě a tak. A taky mě začalo bavit v poslední době psát básničky. Než půjdete tam, když přijdete ke mně. Samozřejmě. A když se vrátíte, tak taky. Já z vesnice pocházím. Tady v Praze jsou ty věci, které na vesnici nenajdeš. Jo, ty myslíš ty pražský hospody. No to taky, ale a taky koncerty a divadla a spousta holek. Prostovlasí běží po ulici, kterou ona chodí. Nastydneš. Při lísování škrábe první verše. Tyhle blbinky tě živit nebudou. Objeví podobnost hlubých křídel a dívčích rukou. A bezzubý bastard pedagogiky zašišlá zasvěceně. A jestli pak jste si něco přečet o pohlavních nemocech? Vrchní sestra přináší pomeranče, cigarety, 13 reprodukcí Botticelliho. Posilněte se. Večer vás budou operovat. Máte příliš velké srdce na to, abyste s ním mohl dál žít. Já už nemám peníze, tak jsem doma. A píšu se. A jde ti to? Ale jo, dobrý, děkuju. Co vůbec kluk? Už je v pořádku. Jo, dobrý, už začali docela spát. Ale Vašek tady není. Vašek umřel. Jsem plyn, tak jsem se šla podívat do kuchyně, co se stalo a zasnul mu hořák. Prostě mu tam šel jenom plyn, tak jsem se šla podívat k němu, jestli je v pohodě a nedechal. Najednou je tam prázdná židle po něm a oni si potom zaspívají tu písničku, která je skvěle zhudebněná a v tu chvíli jsem měl opravdu husinu, protože to je moment, kdy se nehraje, a ta autenticita je ještě podpořená nějakým jako silným uměleckým prožitkem. Prostě chlapík s vyřvaným hlasem, který to takhle hraje už 40 let, tak to zahraje stejně tak jako u táboráku, teď to zahraje prostě u toho stolu. A je to, máte vzaný něco, co někdo vzal a jedna ku jedné to přenes z hospody takhle na jeviště, což je vždycky pozoruhodná věc. Jo. Ta otázka je potom, jaké jsou ale ty samotné divadelní kvality. On podle mě nepatřil ty hospodské kultury, tam patří prostě Magory Rose nebo třeba napad Boudník, Hrabal a Egon Bondy, že jo? Který vlastně tohle z toho jako reprezentoval, že to on byl spíš vinárna, viola a jazzový klub je miloval jazz.